Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná prázdným, jak se jmenuje ten geometrický tvar, obdelníkem. A podíváme se na první cvičení. Takže strana, prázdný obdelník, cvičení 1. Co děláme nejdříve? No, vy už to jasně víte, čteme zadání. Takže všichni čteme. Počítej, napiš, kolečka. No a jen tak. Mám nakreslit kolečka? Podívám se tady na ten obrázek. Matýsek mi tady ukazuje dvě jablíčka, a když se podívám vedle, tak tady zápasí s tuškou a kreslí, aha, jedno, druhé kolečko. Takže jaký je počet těch kusů ovoce, tak stejný počet koleček já mám namalovat. Tak na tohle cvičení se ještě nejdříve tímhle cvičením. Připravíme Tak, kolik je tady pomerančů? Ukažte mi to na prstech. Aha, máte jeden, dva, tři, čtyři zvednuté prsty a já tam přesouvám čtyři tečky. Tak, jdeme pokračovat dál. Ukažte na prstech a ukažte mi, kolik teček tam mám přesunout. Kde to je? Tři banány, tři tečky. Pokračujeme dál. Na prstech a ukažte mi tečky. Tady, že jo, jeden ananas jedna tečka. Čtyři banány, aby už mi ukazujete tady ty čtyři tečky, jdeme dál. Co to je? Kolik toho je? Jedna hruška, jedna tečka. Ukažte mi, no neukazujte tři, dvě, dva ananasy, dvě tečky. Tam se někdo spletl. Ale to nevadí. Tady už to víte. Dvě tečky, protože jsou tady dvě švestky. A tady, odkud to mám přetáhnout? Tady. Dvě jablíčka a tři hrušky a ještě, no, kdo to spočítá? Kolik jich je? Aha, čtyři. Hmm? Matý se k nás pochválil, že jsme to zvládli, a teď jdeme do tohohle cvičení. Takže dvě jablíčka, nebudeme dělat ty tečky plné a děláme jenom kolečka. Takže jedno kolečko, druhé kolečko. Kolik je tady banánů? Tři, takže kreslím jeden, druhý, třetí banán. Ale ne banán, ale kolečko, aby mě trvalo dlouho, než bych namaloval ty banány. Kolik je tady švestek? Dvě, takže malují kolik koleček. No, některé jsou takový šišatý, dokážete lepší. Tak tohle, jedno, a druhé. No a teďka to můžeme udělat tak, že vy si přerušíte video, dořešíte tu druhou část toho cvičení a za chvíli se sejdeme znovu, až si pustíte to video a porovnáme si řešení. Tak co vy na to? Vypněte si video, vypněte. Tak a kdo nyní pokračuje, tak si uděláme i druhou část cvičení. Jedna hruška, jedno kolečko. Jeden, dva, tři, čtyři pomeranče, jeden, druhý, třetí pomeranč, čtvrtý pomeranč znázorněný pomocí koleček. No a tady jeden ananas, jedno kolečko. Tak fajn, celé. Cvičení jsme zvládli a dokážeme počet předmětů znázornit velice jednoduše, jenom počtem prázdných koleček.